jsem vrátil, jsem systém, jak se tady o něm mluvilo. Myslím si, že si něco vyřeší tu moji otázku, ale já jsem byl hodně zklamaný po 89. když se dělala nová ústava. Tu novou ústavu dělal jako zkušený psavec ústav. A že si neseklo pár lidí a nepohádali se o ní. Udělalo se něco od začátku pořádního a předal se prostě nějaký zmačený systém. Nepředal se ani nějaký fungující systém. Ale začali jsme dělat opravy toho zmačeného systému, který tady byl předtím. Co se o tom myslíte? Já tenhle váš názor úplně nezdílím. Já vím, jak se tehdy a za jakých okolností se dělala ústava na podzim roku 91 a kdo u toho byl. Ano, s některými věcmi jsem už tehdy nesouhlasil od preambule, především začlenění ústavní listiny práv a svobod. Ve skutečnosti ale naše ústava tak špatná není a neplyne z ní žádný praktický problém až do dnešních dnů. Jako, jestli o nějakém víte, v podstatě žádný není ta ústava, jakž takž funguje. Byla přijata v momentu 92. Tak v momentu rozpadu federace, kdy bylo třeba vytvořit tu ústavu během několika týdnů, ano, byli u toho víc, největší slovo u toho měla tehdy ODA, víc Kalvoda, víc Bratinka, víc Kroupa, než třeba někdo jiný proporčně jiným názorům, ano, to je pravda. Ono to byla taky kdo zrovna se nachomít a kdo měl využít tu příležitost a do těch lán se nanominovat a kde se to tehdy psalo. Ale já si nemyslím, že jako problém naší reality je v ústavě. Já si myslím, že některé věci by bylo možné napsat líp. To asi ano, ale víte, to období po roce 90, kdo si to pamatuje, dámy za pravdu, to byla velmi suspendovaná demokracie. Já jsem kandidoval v prvních svobodných volbách v roce 90 do České národní rady. Dva týdny před volbama jsem seděl s někým na zahradní restauraci Slovanského domu a tam za mnou přišel člověk, který neměl s politikou vůbec nic společného, právník to byl. A říká, no, tak tebe není šance, že by tě zvolili, teda zvolili, já jsem si třetí největší preference v Praze tehdy, asi jsem měl hezký vlasy, nebo co, tehdy ještě. A takže mě zvolili nakonec, ale on říkal, to by tam nezvolili, ale já už stejně vím, kdo bude předsedou České národní rady. A říkám, kdo? No, ministryně spravedlnosti Burešová. Říkám, to můžeš vědět. Byla. Tehdy prostě ještě demokracie v podstatě jako nefungovala, to rozhození na ty, kteří rozhodovali o všem a který víceméně poslouchali. Bizarní věc, jak se přijímal zásadní dokument, z kterého žijeme ještě do dneška. Ústavní listina základních práv. Ta jediná možnost, jak přijmout takový dokument na půdě federace byl, že ho schválí Slovenská národní rada, Česká národní rada, obě s usnesením, že to má inkorporovat federální shromáždění. Z toho plyne, ale že oba texty musí být stejný. To znamená, že se o tom nesmělo debatovat, hlasovat, připomínkovat, nic. Jak se to napsalo, tak se to přibralo. Se všema velkýma hlupostma, které tam jsou. To je nejslabší mimochodem část České ústavy. S těmi různými národovými právy. A já jsem s tím nesouhlasil. S touhle věcí. A byl jsem člen výboru, který zrovna náhodou tehdy, že nevím, nebylo dost místností, tak zrovna ten výbor seděl v tom velikém sále, kde dneska zasedá poslanecká sněmovna. Tak tam nás sedělo asi 20. A já jsem tam navrhnul 6 změn
A ukecal jsem ten výbor, že je prohlasoval. To znamená, že by se dostali do společné zprávy a muselo by o nich hlasovat plénum. Hotovej regulérní zápis, prostě ústavní akt nějakého výboru. Uplynuly 3 hodiny, svolal se tam znova a řekli, to nejde. To už je dohodnutý. Ten model Brusel. To nemůže platit. A donutili nás hlasovat znova. A hlasoval jsem já jediný proti a všichni ostatní hlasovali pro. Já jsem na to reagoval takovým způsobem, jsem si vyrobil takový pevný čtvrtce jako ceduly, do ní 2 dírky, pojď jsem si to na krk a tam bylo napsáno. Napíšu ústavu, do 24 hodin značka povolení mám. S tím jsem chodil po parlamentu tehdy.